Ahoj, já jsem Maki a vítám se dalšího Resident Evil 8 a dneska vlastně nás už pomalu čeká poslední fight s naším týpkem v klobouku a mám takovou nemilou zprávu, už tady není čeština, takže jsem v řití, takže když tam bude něco kecat, tak nevím o co go. Dobře, tak jenom duchý věty přečtu, ale když tam bude nějaký hodně velký dialog, tak jsem v řití. Já jsem si tady minule nakoupila věci, updaty, teda upgrady spíš a různý doplňky, ale ještě co bych si chtěla vylepšit, tak je sniperka, protože tu celku používám a mám celkem dost peněz, tak proč to nevyužít? A jo, se vykece. Ježiš, já nemám vůbec náboje. No to je vřití. Dobrý, mohla jsem si vyrobit jenom 3 náboje. A vlastně jsme bez nábojů. Tak to jsme totálně, tohle nechci, totálně prostě v háji. Já teď do sniperky mám dost věcí, no a jo, tady jsme celkem taky movití. Víte, co já budu chodit to dneska jenom s tímhletím. My půjdeme asi zimně, asi nahoru. Aha, tady si můžeme teda pořádně jako prohlídnout tu jeho továrnu tady na ty divný týpky. A vsadím se, že nás určitě ještě nějaký budou čekat, protože myslím si, že jich bylo v celku ještě málo a měli bychom možná začít prohledávat úplně každou píč, protože nemáme věci. Dobrý, tady vidím hned krabici, kterou čemu mi jsou do háje prachy a prachy už nechci. Ale snad se to vylepší. Kam máme jít tudy? Aha, tudy tady hnusnou nějakou divnou rourou. Bude tady i světlo? Dobře, nikam to dál nevede. Čekala bych, že by tam taky byla nějaká krabice. Jasný, Miranda něco, něco z dětí. Ztratila spoustu lidí. Sakra, co to ta? A tohle je jako co? Tam mám jít za nima? Ne, oni fakt půjdou. Chybo, já bych čekala jako, že když je jako nevyruším, takže jako za mnou nepůjdou. Chápeme se. Víte co, mi bude tady ticho a půjdeme jako mám jít sem nebo tam? Asi bych řekla, že jejím jako těma. Jejím, já mi to tady nějak obejdem. OK. No, radši všechno prohledáme, protože potřebuju teda věci. Hlavně, takže otoč se teďka na dobře, tak se neotáčej. Tady se tohle ten týpeček se otočí. Pojď ke mně, maminko. Wow, ještě tady z druhé strany. Uvidí. Tohle je očividně zabije na jednu ránu. Proč jsem to nevyužívala už? Že já jsem taky dement, že to zjistím až na konci vlastně hry. Ne, že by mě to překvapovalo, je to celkem dost častý. Máme tady ještě něco? Tohle bychom mohli, ano, otevřít. A lockpick. Ty si myslím si, že v této hře jsme, nebo obecně moc jich tolik nepoužili. My můžeme jít i tudy někam. A pak teda, jo, to nikam nevede, tak tam se určitě vrátíme. A podle mě máme jít teda tímhle tím malým otvůrkem. A ještě se teda vrátíme k ním, k těmhle těm dalším bezočních. Mám prostě jim s rudičkám jednoduše. Jde už jenom jedno. Pojď sem. Kluk. Já vlastně do tebe můžu střelit kam chceš, protože ty stejně umřeš. Je. No věci. Proč tady jsou věci, které můžeme prodat? Já vůbec jako věci na prodání nechci. Oh, bomba. Nechci, protože je nepotřebuju. Já nepotřebuju prachy. Já už mám všechno skoro skoupený. Už tam skoro nic není. Tlusťoch je prostě, jak to říct, lehkej. dobrý, tak nic. No, kde je ta díra? Tady. C-čkem se ano, s C-čkem jdem dolů. To si ještě pamatuju z minula. Protože minule jsem se na to ptala, no nevadí. Tam můžem? Tam chci věci, to můžu roz... Tam musím něco dát, nebo to můžu jenom rozstřelit? Jdeme radši dávat, mě to trošku neuhodí. Raz. Ha. Čtyřku si necháme, přebijem si a bere zase věci na prodání. Úplně jako k houbám. Ne, že nemám nutkání brát Ečko místo Fkem. Bože, proč v některý hře je Ečko na sbírání věcí a v některý Fko, to vůbec nedává logiku. Ale jak si to pak plete, dostaneme se dál. Teďka tady něco vypadne a spadne to na mě. Můžu střelit tam. Na mě vypadnou věci, ty vogo, já vím, že to musím nějak zase všechno, aby se to zastavilo. To mi je jako úplně jasný, ale já se bojím, jak to říct, že do mě jako fakt mě to jako nepřeskočíš, tak seš jeli to. Jak se mám dostat jako... Dobrý, no nic, tak jdem sem. Teďka do mě něco, nějaká vrtule do mě se omylem dostane. Hele, tamhle je věc, to chci. Věci berem, ty vůbec nikdy neodmítnu, ne že bych je sbírala, ale aspoň teďka je sbírám. A očividně mám jít teda nahoru, aby jsme mohli teda sestřelit další tyhle ty, tohleto. My jsme to mohli jako zastavit, že jo. Je. No to je břitky. Trefila jsem se, už si přestal. Dobře, tak ještě jednou se trefím. Trefím se ještě jednou. Proč vás je tady tolik? Ježíš, ne, jedničku a hoď po nich tohleto. Fuj, to nechci. Já si vezmu zpátky zbraň a utíkám, že jo? Protože jsem srab.
Jednou jsme se teda očividně zbavili, otoď se ke mně. Maminko. Ty ale máš dobrou hlavu. Takže ne, trochu to vypadá jak vetřelec, jakože matka vetřelce. Královna, to trošku tak vypadalo. Bavili jsme se, jo? Ne. Ježíš musí... Už? Oho, takový trysky hustý. Jak jakože si to chráníš, tak seš nevehlo? Ježíš, já se nemám trefit. Ukaž mi ruku. Teda srdce... Špatný, dynamit, utíkej a hoď to po něm. Kuš? Uf. A už seš kaput? Jo. Dobrý. Krása, možná bychom si to pak měli vyrobit, protože se to 100% bude hodit. Teďka asi, jasný, sem nemůžu, tak tady si vezmeme asi nějaký věci. Tady si vezmeme věci, náboje, ano, přesně tak, ideálka. Tady nic nechci, teda spíše tam nic není. Už, ano, tak krása, máme další věc, co jsme se střelili. Teďka určitě zase něco se skočí, nebo taky ne. Řekla bych, že jo, takový jakože, když už se blížím jako skoro do cíle, že jo. Kuk. A máme to, začalo to hořet. Možná jsem měla být už nahoře. Ne, dobrý, asi ne, dobrý. No, tak dobrý, zvládli jsme to, to zase tak těžký nebylo. Řekla bych, že to bude horší, ale to přijde teprve určo. Ty vogo, teďka kdyby se to zapotil, tak jsme totálně mrtví. Já bych se ani nedivila, kdyby se to fakt jako rosto. Začalo to se to hýbat, chápeme se, vylez se radši jít, ne. Ježiš, ne, ty prostě seš nemilá, musíš vít až tady. Tady vezmeme věci. Teďka je tady takový ticho, teďka tady musí něco být. Vidíte, tady prostě odsaď někdo vyskočí. A já se nebudu moc dostat pryč. Protože tady jenom jediný. Dobře, tak šlo to. Jaký jednoduchý, by člověk řekl, že to pak něco bude. Teďka na mě něco vyskočí. Dobře, tak ne. Mapa. Teda na tu mapu nekoukám. Věci, to si beru. Nemusluj. Si pak uděláme nějaký ty hýly, že jo. Tady něco svítilo, nebo aspoň to tak vypadalo. Dobře, asi to tak jenom vypadalo. Jdeme teda nahoru a teďka už čekám, že tady bude nějaký fight. Tady je nějaký vítr, jo, já se musím trefit do tamhle toho. Jo, to mi nikdy nešlo. Dobrý. Jen tak tak, o, nic jsme nebyli až tak blízko, jo. Tohle by vás normálně rozseklo na tři části. Myslím si, že by to byla hodně rychlá smrt. Ano, bylo to strašně blízko. Myslíte, že tady bude nějaká věc? Ne, si máme jít tudy, protože tady se nedostaneme, chápeme se. Prostě i ten neumí skákat, ale to už víme. A tady jako máme skočit. Ne, určitě půjdeme po té trubce. Mi neříkejte, že tam mám skočit, na tom nechci skákat. Máme se máme dostat. Opatrně, ano, ještě by to ruplo, tyjo. Teďka nahoru a teďka teda něco asi očividně vypnu, protože zeleně to svítí, tak to bude asi zaplý nebo to. A musíme to dát teda na červenou. Bych typovala. Otevřeli jsme to. A dostáváme se do další stoky, která je hnusná. Ale máme tady výtah. To je něco pozitivního. A zase healy, což je podezřelý, bych řekla, že jenom dva healy prostě za sebou. To je divný, že si radši přebiju. Sakra, už začala, už brzy začne ta ceremonie s tou Rose. Okay, on to já nevím, mě přijde. Poor Papa. You're the only one who doesn't see your kid's power. Take Rose? I'd like to see you try. Okay, na jednu stranu mi přijde, že on furt jakože tím, jak nám teda říká, co se právě děje, nebo co se blíží, tak mi trochu přijde, že zároveň nás furt trochu, to je hustý, jakoby přemlouvá, jestli se k němu náhodou ještě nechceme jakoby přisrat, jakože mu pomoct v podstatě, nemám rozbít. Takže
jako, myslím si, že jako furt je takový nerozhodnej, že prostě ví asi jako, že to sám nezvládne, tak to furt zkouší nám omílet, že mi řekne, jo, tak my ti jdem, ne, že v podstatě pomoct, ale jdu s tebou. Ale očividně prostě ne, my si to uděláme sami, my jsme prostě lepší než ty. Už jsme, jo, my jsme se dostali až fakt takhle úplně nahoru, okej. Okay. Tím pádem už se blížíme teda ke konci prozkoumávání týhletý celý lokace, ne, že nečekám, že tady něco z tohohle toho vy... ne, odsaď nikdo nevyleze. No dobrý, tak si zase přivoláme náš prostě výtah s naším špičkem a dostaneme se opět dolů, aby jsme si mohli teda vylejt ten klíč, který jsme teda našli, ale řekla bych, že odsaď, možná, někdo tam vyleze, nebo ne? Ne, dobrý, tak nevyleze, ok. Tím pádem my budeme muset jít až úplně dolů, pokud se nemýlím, protože tam je ta vylévárna? Jo, asi jo. Tak, jsme tady a řekla bych, že tady možná teďka nebudem tady sami. Upřímně nevím teďka, kam mám jít. Těma dveřma mám jít? Možná jo. Je tu temno. Ne, jo, tady určitě zase něco vyleze. To procentně, protože to by jinak Ethan nemluvil. Že fakt, že tady je tma jak v říti. Že pomalu nevidíte ani jako na metr od sebe. A je taková divná hudba. Já absolutně nevím. Ano, kam mám jít? Teď jsem se ještě, ano, už jsem se trefila. Teďka se mám trefit. Krása, přebísy. Boží, vezmem si teda věc, kterou můžem prodat. A sem ne, tamhle? Možná? Kámo, já si to nepamatuju. Možná se kouknem na mapu. Opět slyším nějaký vrtání. Nebo se mi to jenom zdá, ale řekla bych, že ne. Jo, jo. Tak, ukáž. To jsou ty týpci, jak tam prostě byli, jak to říct, přidělení na těch nahoře, jak tam byli přidělení podle mě s těma různýma jinýma týpkama. Jasný, sem dáme teda tohle, ano. Já se to hezky vylije, my zase počkáme a pak se teda musíme zpátky dostat do toho výtahu a znova jet nahoru, ještě takový zdlouhavý. Ještě takových věcí, co tady... A, my tady můžeme dát i klíč sem. Tím pádem to musíme jít tudy? Jo, tím pádem se tam podíváme, protože tam jsme nebyli. A já vím, že na té mapě mám strašně moc jako červených míst, jo, ale mě to nevadí. Sice jo, se bych měla víc nábojů, ale to je už šumafu. Dobrý, kam se dostaneme teďka? Je. Jeden, druhý a třetí a čtvrtý. Tak se, no dobrý. Vezmeme si věci, aspoň zase, to je zase takových prachů. O, šrot, ten se hodí. Šrotíček se 100 prohodí. Ještě něco tady máme, bednu. Tam by mohlo být něco... Mechanic pad. Okej. Okay. Když tady jsem taky nebyla, tady zase něco spadne. Ale... Lockpick. Kterých má celkem dost. Ne, že se to teďka všechno zvedne. To by mě nasralo. Musím tam mít. Co když to jenom proběhnu? No to se nějak pral. Dobrý. Jedna rána, druhá rána, těžká půl. Krása, já si přebiju. Vezmu si teda věci zase na prodání v podstatě. Medical log, revitalization surgery. This is my 18th attempt. The subject is Oscar the stable boy, 20 years old. He fell down the well while drunk. Body is in good condition. Chest incision complete. Now to remove the heart and vital organs and implant the control device. Excellent. Cadeau has begun adhering to the nervous system. It's progressing even faster than before. It seems upping the ratio of meta-albumin in the artificial blood was the right choice. Now to pass a current through the brainstem using 6,600 volts. Come on. It has to work this time. Yes. Yes! Ha ha ha! Wonderful! My creation! At last! I'll get that bitch yet. Ending recording.
Ne, že ne, na to, jak on si tady jakoby nahrál to, jak toho dívka v podstatě jako budu říkat, že proměnil, tyho chudák 20letý kluk, ale chápu, že zase na jednu stranu mu asi jakoby zachránil život, ale teoreticky to jsou vlastně lidi z té vesnice, protože jinak jako kde by je vzal, že jo, tam musela být strašně velká populace na jednu stranu. Jakože fakt hodně velká populace. Není tady hrozný bludiště, jakože člověk pak neví, kam má pořádně jít. Navíc tady je tma teďka, jo, ale předtím je to takový strašně, strašně nepřehledný. Je. Hop. Když si tam mohla dát teďka tu minu, na kterou by si mohl šlápnout. Teď by už mohlo být po tobě, ne? Je, teď už by mohlo být po tobě. Krás. Ha. Tyjo, to mega. Moc cool. Tím pádem teďka chceme jít. Sakra, nevím. Bože, fakt má ně labirint, ty vogo. Tam správně, jdu správně. Dle mého nejdu zase správně. Sakra! No to si děláš prdel, počkej. Jedna, pojď si na ní šlápnout. A druhá, pojď si na ní šlápnout. Krása jedna, pojď. Když jedna by možná tačila, protože už vlastně vidím na to jeho srdce. Jo. Jenže, bohužel mi padly obě dvě. Nevadí, tak jsme o jednu přišli, nebo respektive o jednu zadarmo jsme přišli. Ale to nevadí, to si vyrobíme zpátky. Teď už doufám, že by mě nemělo nic překvapit. Vypadá to tak. Ne, že ne, ten výtah by tady měl být. Což je divný, jak to, že tady není. Tím pádem začínám se bát, že z toho něco vyleze. Ne, nevyleze. Cool. Jaha, my jsme v druhém patře, fakra. Nevadí, tak jsme to trošku obešli více, než jsme měli. Ježišmaravn, už tady u toho chrápe i já si chci týpku jako něco zkoupit, jo? Ne, že tady budeš chrápat. Já chápu, že to je zdlouhavý, ale za to já nemůžu, tady je labirint. Tak, jsme teda nahoře, dáme si tady hezky konečně ten klíč, který jsme si teda pracně vytvořili. Cokoliv nás tam napadlo, tak jsme zvládli a teďka vlastně nevím, co nás ani čeká, ale... parážku se toho i bojí. Ježíš, zase keca. Celkem velký jako otřes tady jsou, ne že ne? Trošku by mě zajímalo jako spod čeho to je. Ale to snad uvidíme za chvilku, protože čekám, že tady na nás opět něco vykoukne. No do prdele, to je tenhle ten sráč. Pojď sem. Bum. Pojď ještě, no pojď. Já mám kukulu, takhle zase ne, jako, sakra, jako jsem se nedostal. Jo. Ježišmarjo, ono to má takhle ze zadu. Ještě. Teďka se otočíš, já to po tobě zase hodím. Dělá to vůbec nějaký smysl? Takový plamenomet, to si děláte prdel. A přesto jako teďka nemůžu, jo? Tak já to po něm hodím. Už? Zase se otočíš, kámo? Ne, neotočíš. Dobrý, Já nevím, jako kam mám jít. Dobře, tak teďka mě to sešrotovalo, protože jsem neměla kam ani zdrhnout. Aha, já totiž ani nemám equipy věci, okej. Okay. Tak to si tím pádem tohle equipnem. Do jedničky, sem to chci. Krása, vezmem si jedničku. Tady je, teďka. No to je jedno, teďka to do ní střelíme. Ještě. Ježíš, neotáčej se tak rychle. Tady jsem dala někde tu minu. Ale nevím kde. Nevím kde ta mina je, tak ji dáme znova. A dobrý. Zas tak těžký to nebylo. Tu minus tady vezmu, díky bohu, že mi teda nezničil, ale teda to srdce vypadá mega moc hezky. A tady jsem viděla, že jsem mohla něco vzít. Jo. Vidíte to tady? Tady mi to jako označuje, že tam něco bude. Tak to je asi z druhé strany. Nebude tady něco tam, kde jsme jako tady? Okej, okay, tady. Asi to ještě mělo probourat, hold, byla jsem trošku... rychlejší. Tady se podíváme teda z této strany. Mina, tak to bude ono, co jsem tam viděla. Okej, celkem jsme mu, jak to říct, nezničili jsme mu toho tolik, což je dobrý. Dost nábojů najednou, fakt jako hodně nábojů. Ještě to tady teda proskoumáme a očividně tady budeme něco mačkat.
Čemu mi je cigáro? K čemu mi je cigáro? Budem tady něco klikat? Asi ne. Rád, že tady nic, tak jdem dál. Teď už to zase nedělá takový rány. Ale podle mě nás tady bude zase něco nahánět. Takže tady to rozbijem, ano, to se mi bude velmi hodit. A opět zase rány, takový to jakože takový, jenom někdy to dělá ty rány. Ještě se tady podíváme na druhou stranu, ale to vypadá, že tam nic není. Tak se dostaneme sem nahoru, co teď? Teďka jako fakt nemám vůbec šajna, co mě tady čeká. Ježíš, tady jdeme pomalu. Ježíš, bych nespadla. To bych celkem nechtěla. Páka. Ne, že ne, jak je zrezla, tak si myslím, jako, že to kdykoliv může spadnout. Že je to jenom otázka času. A jedeme teda ještě vejš, než jsme byli. Dobře. Máme tady nějakou věc na zničení? Očividně ne. A my se dostaneme sem. Velký místo na prohledání. Asi mám jít doleva. Ale vypadá to, že jsme možná už na povrchu, protože tady je traktor. Proč by tady byl traktor, kdyby jsme nebyli na povrchu, že jo? Open. Ok, tady asi bude nějaká kacena. Dobře, tak asi ne. Je. Je nějaký obří magnet tam? Jo, to je jeho schopnost. Šmara, co to za sebe dělá? Že já se cpu jak ta pinda úplně až nahoru a pak mě vlastně znova schodí dolů a prostě ne, jestli to znova, jako fakt. Ale myslím si, že tady bychom to mohli ukončit, protože myslím si, že už nás teda čeká poslední fight s ním, takže se musíme nějak k němu opět dostat. Navíc celkem dost věcí jsme sebrali, takže máme dost nábojů už, no na jak dlouho, co si budeme, na jak dlouho je máme, ale aspoň něco. A teda uvidíme, zda ho dáme, což si myslím, že jo, ale to uvidíme v příštím dílu, takže se mějte krásně a čus. Čus.